Přátelé, já vás opět, já vás opět zdravím tady z Žilochovic a je to vždycky super, když vlastně člověk přijde někde na koncert, že jo, a jde si poslechnout někoho a ten začíná v nějaký ten čas, který je uvedený na tom třeba letáku na plakátě. A mě teďka tak jakože napadlo, hele, pojďme si to zkusit takhle začít o něco dřív, jako třeba o těch třeba 7 minut, anebo nebo tak nějak. Protože co se stává, že jo, často? Stává se to, že my čekáme třeba ještě, než lidé dojdou, než přijdou na svá místa, posadí se a tak, a ono se to prodlouží třeba někdy i o 15 minut. No, jak se říká, takových těch 5 minut, 10 minut, že to je jako fajn, no, představte si, vy dneska nebudete muset čekat, jo, na nic. A já už jsem tady, přímo právě teďka připravený, takže vy můžete vlastně už teďka, že jo, už teďka to můžete prožívat, protože já už jsem tady a ten čas, těch 6 minut do té půl, kterou jsem avizoval, tak máme teďka ještě tady takhle pro sebe. No a ono je to vtipné, protože no, pro mě je to vtipné, nevím jak pro vás, protože vy vlastně teďka, že jo, možná nevíte, co se bude dít, no. Přátelé, já tak nějak trošku tuším, ale co cítím teďka je takovou jemnou nervozitu a vlastně si uvědomuju, že když vlastně jdu vystupovat živě, jako normálně klasicky na koncert a jdu vám zpívat, tak jsem jako daleko víc v takovém nějakém uvolnění, než tady ty živé vystoupení. Já jsem zjistil, že vlastně tady ty živé vystoupení jsou pro mě takové něčím nové, něčím zvláštní. A i když jsem už vlastně vystupoval několikrát ze začátku, že jo, minulý rok vlastně bylo třeba, já nevím, 7 těch vystoupení, 8, možná i 10, tak vlastně tak stejně je to pro mě po každé takové nějaké nové. Jo. A hlavně ještě musím zmínit takovou jako důležitou věc a takový jako faktor, že tady pořád se něco děje. Jo. Tady vlastně Mikulášek tady pobíhá, Silvinka něco, teďka oni něco spolu a vlastně pořád je slyším, buď to někde z obýváku nebo z pokoje a vlastně každou chvíli si říkám, přijdou, jako přijde někdo tady a překvapí mě vlastně, když zrovna budu v nějakém, jo, třeba rozpoložení a vlastně, jo, takže možná i tady tohle to má takový zajímavý vlastně vliv na to, že vlastně je to pro mě úplně takové něco, jak je tahle doba, takové, že vlastně každou chvíli mě něco může vlastně překvapit, že to je trošku jinak, než já si představuju a než já mám naplánováno. Takže pro mě je úplně super věc tím, že improvizuji, tak nemusím mít žádné plány, nemusím mít vlastně připravené žádné písničky, žádný playlist a vlastně všechno. Posledních asi, já nevím, 5 let bych řekl, tak nemám playlisty. To jsou takové ty seznamy písniček nebo jo, minule jsem si tak jako předepsal něco, co bych rád zmínil, ale stejně jsem se na to vlastně skoro vůbec nepodíval, možná jednou, ale ty playlisty normálně už vlastně 5 let asi cirka, možná i 6, jsem vlastně si už jako nevytvářel a nevytvářím si. Je pravda, že mám tady spoustu vlastně takových popisků, spoustu papírku, sešitků různých po stole a vlastně píšu si tam různé věci, které potom tím, že mám tady, tak si tak jakoby uvědomuju a zvědomuju a vlastně neustále tím, že to mám na těch očích a na vědomí, tak se mi to do toho vědomí, myslím si, cítím to tak, dostává. Jo. Je pravda, že některé už tu mám hodně dlouho, ale myslím si, že to má všechno nějaký svůj význam. A co vlastně mě teďka napadlo s tím, s tou jemnou nervozitou, tak je právě vlastně cvičení, které si můžeme každý,
kdo třeba pocítí někdy nějakou nervozitu, tak si může vlastně takhle jako udělat. A je to vlastně dechové cvičení. Inspiroval mě Honza Milfight a jsou to takové ty, jedno z nich je takové to boxerské, to jsou 4 nádechy, 4 vlastně doby, kdy člověk má zadržený dech, 4 výdechy, 4 doby, kdy má zadržený dech a zase 4 nádechy. Takové to. Jo, anebo takový ten se mi líbí, ten je takový docela rychlý, jo, a to je takové to 2x nádech a jednou takový ten delší výdech. Jo, a vlastně tady, že jo, dochází k různým takovým přenosům, zajímavým, daleko teďka se cítím jako tak jako uvolněněji, než před tou chviličkou. A vlastně člověk má, že jo, během té chvilky opravdu prostor na chvilku být sám se sebou, zpřítomnit se a vlastně dostat se do nějakého toho vnitřního, dalo by se říct, sklidnění, uklidnění, no. Přátelé, dívám se, že ono tady něco na mě, jo, bliklo to tady na mě, že tady je tady 13 očí, je tady 13 očí a jestli teda tady jsme a slyšíte mě a vidíte mě, možná teďka já jsem zkusil jednu věc, začal jsem teďka trošku to dávat víc na hlas a uvidíme, co to udělá, protože na zvukovce mi to ukazovalo, že mi to šlo trošku do nějakých těch vyšších limitů, ale uvidíme, co to udělá potom tady s tím softwarem a jak se to vlastně bude tvářit a chovat. Tak vlastně, jestli slyšíte dobře, jestli ten zvuk je v pohodě, jestli tam nejsou třeba nějaké přeslechy, takový ten zvuk za roh, jak se říká. A tak budu rád, když mě budete informovat. Super, děkuju Martinu, už tady vidím teďka první komentář. A tak jo. No a já si myslím, že je 18.31, že můžeme vlastně pomalinku začít a vy, co jste vlastně přišli až třeba teď, jo, tak si to samozřejmě můžete vrátit, že to je úplně super, protože my si ten koncert vlastně můžeme opakovat, když budeme chtít a neustále můžeme být živě, že? Hlas se jeví hlubší, super, děkuji Kateřino. No je pravda, že jo, kdybych vlastně mluvil trošku z větší dálky, tak ten hlas není asi tak hlubší, protože ten mikrofon, když člověk s ním pracuje, tak zjistí, že potom čím víc vlastně si ho dává takhle blíž, jo, tak vlastně ta hloubka, to spektrum těch hlubokých hlasů tam více proznívá. Takže já můžu na to mluvené slovo ho mít tady. Super, děkuju za inspiraci a... No, co bych tak řekl, teď se na sebe tady dívám a vidím ten výraz, tak jsem se musel zasmát. A protože často si myslím, že vypadám nějak, když vám třeba něco říkám nebo když zpívám a potom se vidím a říkám si, je, to je sranda. Takhle vlastně si vůbec ani neuvědomuji, že vlastně, že se tvářím třeba. No, takže jo, přátelé, bylo řečeno vlastně skoro všechno. Ještě tady vás vlastně všechny, kteří tady jste, kteří se díváte, tak vlastně vás úplně tak jenom jemně vás ujistím, že jsem moc rád, když mi vlastně posíláte nějaké dobrovolné dárky, nějaké dobrovolné vstupné z těchto koncertů živých tady na Facebooku. Ty živé vysílání, že vlastně mám takové jakoby vstupné, dalo by se říct, za to a takový honorář. No, ono je to zajímavé. Teďka vlastně během těch dnů, co se teď vlastně znova
vlastně tady tvoří nějaké nové opatření, tak to všechno se začalo rušit, ty koncerty, skoro všechny ještě nějaké tam mám, ale z těch 7 třeba na prosinec už teda 2 se během včerejška a dneška, tak už vím, že nebudou. Potom dneska vlastně měla být beseda, měli jsme být vlastně v Peskydech s Pepou Formánkem a s Táďou a měli jsme tam vás takhle hezky ovlažovat ve Vsetíně, v Beskydech, ano. Ale nakonec tam, že jo, kvůli těm opatřením se to neuskutečnilo a my přijedeme zítra a to přijedeme vlastně do Rožnova a potom budeme ve Valmezu v neděli. Takže najděte si určitě na mém Facebooku. Někde jsem to tam nazvy dával, takže můžete se podívat vlastně a uvidíme, jak to všechno bude. Já jsem rád, že mám tady tuhle možnost, že můžu k vám zpívat z tady toho virtuálního prostředí, ale přitom pro mě úplně živého. A řekl bych, že tak, jak vidím teďka tady ty oči, které svítí vlastně, že tam někdo se dívá, tak vlastně si vás dovedu živě představit a vidím tady i komentáře, to je super, děkuju. A já si to potom všechno přečtu, protože teďka, když vlastně to čtu, některé ty takové ty kratší jsou docela rychle, jakože se můžu jen tak jako, že se orientuju, ale potom ty delší, já si to nechávám na potom a ještě si to jako užívám i zpětně. A takže přátelé, děkuju vám za to, že vlastně takhle se mnou spolu tvoříte ten prostor a já jsem rád, že se můžeme takhle propojit, že se můžeme propojovat, spojovat a že jsme neustále na dotek a že jo, že to všechno může nějak být a že to jde. No, takové řekl bych, že dnešní takové moje poselství. A jdeme na to. Přátelé, začínáme.
Oh, it's
Oh.
Thank you.
jsem se úplně proletěl po celém světě teďka, přátelé. Jakože chvilkama jsem byl tam, chvilkama tam. A vlastně jako vždycky jsem si říkal, aha, to mi něco připomíná. Jakože jsem byl i v těch myšlenkách. No a já vlastně teďka ani nebudu nic říkat už zase a jenom to pošlu zase mezi vás, přátelé, takže vždycky si říkám, že je fajn si na chviličku dát jakoby takovou naciťovačku. Skoro jako kdybych tu neměl zavřené dveře, úplně slyším hlasy od vedle. Pindimi. Tím zdravím Silvinku a Mikuláška, jestli se dívají. A zdravím vás všechny. A vy, co jste dneska vlastně měli koupenou vstupenku, nebo jste chtěli jít na vlastně do Vsetína na besedu s Pepou a s náma, s klukama, tak si můžete teďka užít a taky vás zdravím. A mohli bychom dát nějakou takovou, nějakou, jo, už to mám tady, super. Didn't know me.
on the wound you been going higher. You wonder if you won't confide. And no safer weapon, what may we call you to? And not the ones that dream on all. Walking everyone, so what can show you are? You walk in this hollow, hollow, what's so hollow? Hollow, hollow. Didn't do we walk a man for what they saw it? Didn't do what's in hollow, hollow, hollow. And when we wait for to buy you one, we see that so we can get more than say one, nothing more than don't. And not the only swan we had to shine than something. Bubble play up the want to go all out of door. You to let me be with so key with the rising day. On to sue one tie on to let them be before your suing. And not you cold thing in mind. Know you want to be the slight old. You is on the show with me and more to know. I will be fierce on the way. And I keep on by your pillow often soon. And did you know you want to slay? And did you walk out and fierce on a pop place on the my and oh. You will always suffer up to be living on the show. You call me if you fallen down. I rescue you, I let me. I wonder what we pay. Then after what you set me up for, you can play the number. Some more
that you're hard. You call you with a pride. This is so no white day. Go meet the walls. Hires not the only one. To share the knowing so much a piece. Heart so wild. If for you can open take it deep inside. Deeper inside. Tak, přátelé, všechny vás tady vidím, i když možná trošku spožděně, ale to nevadí. Tak. U nás dneska je vlastně už taková zima. A Mikulášek měl dneska ve škole oběd a měl vlastně řízek s bramborovým salátem, takže děti tady v Žilochovicích už měli vlastně takovou skoro štědrovečerní večeři. A šlo vidět, jak se to hezky užívají, jak vlastně v tu chvíli najednou krásně úplně všechno ostatní je opravdu jenom něčím, co vlastně nějak doléhá. A ta radost těch dětí vlastně, jo, jak vyšli z té školy, vyběhli ty skřičky v očích, tak vlastně, no, to si myslím, že je ta podstata. No. Ding, ding, down. Čik, čik, čik.
Hide to all, hide.
byl jsem celý bílý, jako ta zima, co právě přišla mezi nás. O zima, já, o zima přišla k nám, rozložila vše, co má na stůl a vysypala z kapes sníh. Pro děti, pro nás, pro kočky i pro psy. Tak tohle byla taková volnočasová skladba, vánočně laděná vlastně do toho zimního kabátku. A já se s váma, přáteli, já se s váma loučím a děkuji vám za ty zprávy, děkuji vám za to, že jsme tady spolu takhle mohli být a mějte se krásně a příští týden si myslím, že se znova můžeme setkat, můžeme si zase takhle vlastně to užít, prožít, protože mám pocit, že ta hudba, ty zvuky, to zpívání, vlastně to dýchání a jako to uvědomování si toho proznívání jako na té vědomé úrovni je něco, co nás může všechny harmonizovat. Vlastně cítím to tak, že když jsem trénoval a byl jsem hodně jako fyzicky jakoby v takovém jako hodně velkém tlaku a na chvilku jsem si zrelaxoval tělo a mysl, tak jsem opravdu cítil něco, co zažívám právě v těch okamžicích toho minimálně toho zpívání anebo toho každodenního života, když si na chviličku uvědomím, že vlastně je tady něco, co je daleko, daleko přesahující všechno to, co se děje kolem mě vlastně v té mysli. A tak já vám teď ještě udělám takovou změnu světelnou. A s tou světelnou změnou tady přichází přání toho, abyste si taky tak krásně mohli prospěvovat, protože každý máme tu možnost si prospívat. Můžeme prospívat tím, že si budeme prospěvovat a nejenom to
všechno kolem, tančit, že jo, hrát si, pracovat, když nás to baví a naplňuje, že to je, si myslím, úplně super věc, jsou podstatné věci. A všechny vás zdravím, všechny přátelé, kamarády, rodinu a všechny vás tady, YouTubeové přátelé, protože cítím, že, no YouTubeové, že jo, zase, takže YouTubeové, ano, na YouTube to bude taky, ale teďka ještě, jo, ty Facebookové přátelé. A jo, loučím jsem se váma, už asi teda po třetí, že, no, ale prostě je to tak, no, vždycky bych to ještě moc rád řekl, no, tak jo. Mějte se krásně. Čau, čau a děkuju vám za to, co mi posíláte vlastně na účet, ty dary, protože teďka vnímám, že je to super, super možnost, jak můžeme vlastně být v té interakci, že vám zaspívám a vy mě můžete vlastně takhle podpořit. No, tak děkuju vám, přátelé, za všechno. Mějte se krásně. Čau. Zastavit vysílání.